téma svého nového videa a v tomto videu vám víc popovídám o knize Šikmý kostel. Hned jak jsem zjistila, že kniha Šikmý kostel má být, a později po ohlasech mnoha čtenářů, které jsou většinou nebo z větší části pozitivní, jsem věděla, že si knihu koupím a budu si ji chtít přečíst. Knihu jsem si koupila a na knižním festivalu v Ostravě jsem byla na křtu této knihy. Knihu křtila Alena Monštejnová, která je mou oblíbenou autorkou, a Karin Lednická tam velmi poutavě mluvila o knize a četla úryvky z knihy. Je to velmi sympatická, příjemná paní. A shodou náhod mám knihu i podepsanou a zvěnování. Po křtu tam měla normální autogramiádu, ale mě se to povedlo dříve. A teď samotné knize. Jedná se o románovou kroniku ztraceného města od roku 1894 do roku 1921. Příběh začíná velkým důlním neštěstím z roku 1894, při kterém zahynulo mnoho mužů a mnoho chlapců. V knize sledujeme příběhy Barbory, Ludvíka a Julky. Všechny nějakým způsobem ovlivnilo právě toto důlní neštěstí. Nějakým způsobem ovlivnilo mnoho životů na mnoho let. Kniha se mi velmi líbila. Četla se velmi dobře. Četla se mi, dá se říct, pomalu, protože jsem si ji tak trošku šetřila. Nechtěla jsem ji přečíst hned. Každopádně se těším na druhý díl, který by snad příštím roce měl vyjít. Celkově by měly být 3 díly této knihy. Ještě mám v plánu poslechnout si audioknihu, která už je také. Knihu si mohou přečíst všichni, ale především doporučuji knihu, kteří v Karviné, kde se kniha odehrává, nebo příběh odehrává a v Ostravě nebo v okolí bydlí. Pro ty to bude mít přidanou hodnotu. A prožijí tento příběh ještě víc, protože ví, kde se ta místa nachází. S Markem Hermanem jsme domluveni tak předběžně, že bychom se někdy šli podívat na Šikmý kostel. Vzhledem k situaci samozřejmě se to musí odložit na dobu, až to bude možné, reálné a bezpečné. Ale těším se, až se na to místo podívám. A určitě budu číst potom, až vyjdou všechny 3 díly, tak celou tu sérii znovu. Autorku a knihu Šikmý kostel doporučuji. Kniha má i velmi zdařilou obálku a na webových stránkách Karly Lednické jsou i další fotografie z místa.
Každopádně pro mě je to top kniha roku. Nevím, jestli něco překoná, ale toto rozhodně se objeví mezi knihami za rok 2020 mezi těmi nejlepšími. Takže doporučuji. Kniha se dá objednat i přímo u autorky s věnováním a podpisem. Tak to by asi bylo tak všechno o knize. Ahoj.